Dobrý den, tohle bude takový krátký video. Je lepší než Fraps, je to lepší přes ten Bandit sám. Je to lepší, já vám ukážu, jak si to všecko nastavit. Ne, Fraps nechcem, pardon. No takže, obecně tady nic jako ne, jako tady se automatický záznam. Tady si nastavíte, na kolik třeba minut to chcete ty záznamy, třeba můžete, já nevím, na to kliknete, tady si třeba dáte hodinu, 40 minut se si dál. Tady si dáte na kolik, aby se vám natáčelo třeba na 5 GB. A tady dáte spustit nový záznam, aby se vám, já nevím, jak teďka vysvětlit, aby se vám prostě spustilo to video znovu, třeba když natočíte nějaký jiný, tak dáte tady to stop, to se vám nahraje dáte dokument, jako jaký tam máte svoje jméno, dokumenty, Bandicana, tady máte všechny ty videa a musíte si nastavit ve videu. Jestli chcete mít na velký rozlišení, jako mám já, tak tady dáte tohle výběr položek, budete tam mít zakřížkovaný soubor direkt tohleto, tak si to dejte tady to. Tady dáte Xiaomi, tady dáte YouTube 720, abyste to měli HDčku. Tady si nastavíte, pak když na to kliknete, tak se vám tady nastaví v tady tom na 80, tak si to dejte třeba na 70. To je jedno, můžete si to třeba dát i na 100, ale to na 70, aby se mi to nelagovalo. No a snímku tady dáte třeba, tady si můžete skrýt myš, nebo použít zvukový za uzávěrky, to nedáváte jenom myš, ale počkejte, jsem to tady viděl, tady dáte vysokou kvalitu, pochopitelný, tady. Ne, skrýt ukazovátko myši, efekty kliky myší, tady dáte si, nastavíte mikrofon tady, nastavíte si Windows Song, tady to máte, pluginy tam nic nenastavujte, tady v tom asi nic se nastavovat, v tom nic, nastavujte, kříže, potřebujeme, a pak, teďka nevím, kde jsem to viděl, počkejte, ruši, tady nastavení ne, to jsem nechtěl, stepením se musím další nastavit. Okno nahoře. A to asi bude všecko, jo, to bude úplně všecko. Aha. No a jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte like nebo odeběr. A budu mít teďka nový kanál, abyste o tom věděli, budu to mít na gameplay Teplice nemetují, abyste věděli, když tak budu natáčet teďka, budu natáčet z Lara Croft, kterou jsem vám ukázal, no to se všímejte, stažených souborech, ty logo neplece mi tady, to nepotřebujeme teďka vidět. Kde mám teďka stažený, tady, stažený soubory, tady vidíte Tomb Raider, už to mám už jsem si to stáhl i z instalačku, DLCčku, tady mám nějaký. Mafiečku, to jsem si ještě nainstaloval, to teďka budu instalovat. A jestli se vám fakt to líbilo video, tak dejte like nebo odeběr. Naschle. Tak čus lidi. Čus.